den, já vás opět vítám u mého dalšího videa, kdy vám ukážu knížky, které jsem přečetla za uplynulý týden a bylo to 8 knížek. Jako první knížku jsem přečetla knížku Do tmy od Anny Bolavé. A tuto knížku jsem si vzala proto, že jsem potřebovala nějakou knížku do knižní výzvy na rok 2018, nějakou knížku, která byla oceněna oceněním Magnesia Litera. Knížka Do tmy je to příběh osamocené ženy, která je nemocná, a jejím velkým koníčkem je sběr léčivých rostlin a tento koníček přerůstá až k úplně jakoby k závislosti. Ona prostě, pro ní není nic důležitějšího, než sbírat tady tyto léčivé bylinky, sušit je a každé úterý prostě odevzdává je ve sběrně a dostává za ně opravdu, opravdu pár korun. Ona je prostě opravdu závislá na tom sběru těch bylinek, ví, kde, které zrovna má sbírat, kde jsou nejlepší místa a prostě nemůže, není v klidu, když nemůže jít sbírat. Při jakékoliv příležitosti prostě si bere kárku, kolo a sbírá bylinky. No, tato knížka hlavně ukazuje, jak jakýkoliv koníček, ať už je jakkoliv pozitivní a krásný, může lidi dostat do takového osamění, do izolace a víceméně ostatní lidi člověka nechápou a ani tady tento člověk on moc nechce jak když ztrácet čas nějakými jinými aktivitami než svým koníčkem. Takže já jsem to docela chápala, protože já mám podobnou závislost asi na čtení a taky mi někdy přijde nějakákoliv jiná aktivita trochu ztráta času, jakože zrovna nemůžu číst, jo. Takže tam trochu ta závislost u mě podle mě taky začíná. Takže vím, že se jí musím tak nějak aktivně bránit. Ta knížka je tak liricky napsaná, ale já moc na tyto lirické knížky nejsem, já nevyhledávám takové poetické knížky. Přesto tato knížka zrovna mě se četla hodně dobře, byla příjemná, velice pěkně napsaná, tak hodně lidsky. A já nepřipadlo mně, že je zbytečná, že jenom sbírá bylinky. To určitě ne. Myslím, že tam byl daleko hlubší podtext. Navíc teda ona nebyla úplně stará paní, to si nepředstavujte. Tam sice věk není určený, ale myslím si, že by mohla být mezi 40 a 50 podle různých náznaků. No a je teda hodně nemocná, no, takže to je docela taky na tom příběhu takové bolestné. Takže knížka Do tmy mě se líbila, bohužel ji tady nemám, protože kupovat jsem si ji nechtěla, četla jsem ji ve čtečce, v naší knihovně tuto knihu nemají. Další knížkou, kterou jsem přečetla, je knížka od Tess Gericenové, Krvavá lázeň. Tato knížka nepatří do série, do žádné série, je to samostatná knížka a mně se teda hodně moc líbila. Hlavní hrdinkou je tady Claire, která se rozhodla přestěhovat z velkoměsta do malého městečka. Zde si zavádí svoji lékařskou praxi a velice těžko tady získává nějaké důvěru obyvatel. Ona se stěhovala z velkého města, protože jí zemřel manžel a otec jejího syna a její syn asi se vyrovnával se ztrátou svého otce takovým špatným způsobem, tím, že se zapletl s chlapci, kteří
prováděli takové kradly auta a podobně, potom se stalo nějaké neštěstí, takže ho potřeba dostat tady z tohoto špatného vlivu a myslela si, že tady v tom malém městečku to bude lepší. Toto městečko je na břehu jezera, je rájem turistů a je takové poklidné. Bohužel na podzim se najednou městečko změní v peklo. Mladí lidé začnou vyvolávat zbytečné nedůvodné hádky, rvačky a bohužel se dostávají až k tomu, že se zabijí a docela dochází k takovému nepochopitelnému a hrozně hroznému zabíjení. Je to zvláštní, je to velice nepochopitelné a hlavním takovým epicentrem tady toho zabíjení a tady těchto rvaček a zla je střední škola, právě do které chodí i syn Claire. Takže jako lékařka začne pátrat, čím to je, jestli třeba nejsou pod vlivem nějakých návykových látek nebo nějaká nemoc, jestli to nespůsobuje, že něco tyto mladé lidi nutí vraždit. Knížka je úžasně napínavá, je překvapivá, velice promyšlená a konec je šokující. Líbila se mně moc, velice dobře se četla a je pravda, že autorka píše fakt dobře, takže já myslím, že Tess Gerritsenová je taková sázka na jistotu. Další knížku kvůli čtenářské výzvě na databázi knih jsem si vzala knížku To by se zvěrolékaři stát nemělo. Půjčila jsem si z knihovny, je v dost dezolátním stavu. Popravdě já jsem začala chodit do knihovny právě tento týden. Velice dlouho, možná 5-6 let jsem do knihovny nechodila, protože mám velkou zásobu vlastních knížek, ale mě z ničeho nic, prostě popadla nějaká touha a rozhodla jsem se do knihovny znovu přihlásit. A právě jsem si tam právě snažila vyhledat knížky, které by se mě hodily do té výzvy, protože všechno opravdu kupovat nemůžu. A tato knížka je vlastně knížka, která byla vydaná v roce mého narození, což je rok 1970. A opravdu v tomto roce se velice těžce zhání nějaké knížky, oni už ani v té knihovně nic neměli, měli všechno vyřazeno z té knihovny, takže nakonec jsme objevili tady tuhle knížku, ona se docela dobře četla, ale musím říct, že mě nenadchla. Ona je, samozřejmě je to psané, já myslím, že to hodně lidí ví, o čem knížka je. Je to prostě od zvěrolékaři, který v 30. letech 20. století začíná svoji praxi. Je to opravdu těžké povolání, není to žádná sranda, jo? Není to, my si to vidíme, že jdeme s pejskem jenom do ordinace, ale tady se prostě stará o krávy, o koně a prostě o ty statky a ty prostě majitelé těchto zvířat jim zatím ještě nedůvěřují a podobně, má to hodně těžké. Ale ta knížka je napsaná, já bych řekla, takovou suchou formou, takovou formou jakoby spíš deníkového stylu, popsané jenom, co se děje. Já se tam necítila nějaké emoce a anglický humor, pokud tam je, jakože tam má být, tak já jsem asi anglický humor moc nepochopila, takže nejsem z knížky nějak zvlášť nadšená, ale tak splněno. Další knížku mám z veletrhu knihy z Prahy, Mise Haiti. A ne 5 měsíců českého chirurga z Lékaří bez hranic od Tomáše Šepka. Je to příběh právě pana doktora Tomáše Šepka, který strávil 3 měsíce na Haiti z Lékaři bez hranic v roce 2010 a potom v roce 2012 opět se tam vrátil.
popisuje prostě, jak vytváří na Haiti nemocnici a jak pomáhají lidem. On tu, bohužel, on je chirurg teda, takže co mě trošičku vadilo, nebo mě trochu mrzelo na knížce, tak je tu hodně popisované takové ty chirurgické úrazy, které si lidé na Haiti zavinili sami. Například jízdou na motorce a podobně. Takovým způsobem, že prostě člověku, samozřejmě, že i to se stává všude, i tady a tak, ale prostě já jsem spíš očekávala, že tam se budou potýkat spíše s nemocemi, které vyplývají z té chudoby a že více budou soucítit s těmi lidmi, ale když víme, že si prostě za spoustu věcí mohli sami, že taková nezodpovědnost a podobně, tak až tak to s člověkem úplně neotřese. Nejvíce mě tu líbila část o tom, jak zde léčí choleru, ale ta byla tu jenom okrajově zmíněna, protože samozřejmě pan doktor Tomáš Šebek je chirurg, takže na choleru se jenom tak jako nakoukl. Ale četla jsem od lidí na databázi knih, že tato knížka je nejslabší od autora, takže já mám ještě jednu koupenou a dohromady vyšly tři. Já se určitě na ty další knížky podívám taky. A teď tu mám hromádku knížek, které jsem neodolala, když jsem začala chodit do té knihovny. Takže jsem si knihovně vypůjčila knížky, které mě tak nějak oslovily, ani jsem je nějak neplánovala. První knížka, je to knížka Sycamore, já nevím, jestli se to tak správně čte. A knížka, je, ona je označována jako thriller, což teda vyvádím všechny z omylu, podle mě to thriller určitě nebyl. Sycamore je městečko v Arizoně, je poklidné a jednoho dne se zde naleznou lidské ostatky. Místní obyvatelé čekají, jestli se potvrdí, že tyto ostatky patří mladé Jessice, která před 18 lety zmizela a nikdo neví jak. Tato Jessica prostě před 18 lety docela ovlivnila život v tomto městečku a hodně lidí má teďka bolestné vzpomínky na tu dobu a v knížce se právě vzpomíná na to, co se dělo před těmi 18 lety a je otázkou, jak vlastně Jess zemřela. Ta knížka se mně hodně líbila, ale je to takový spíš společenský román s detektivní zápletkou. Já bych řekla i dokonce psychologický román, takže určitě od toho nečekejte krvavý thriller. Je to spíš takový poklidný psychologický román, ale mně se líbil. Další knížka V úkrytu. Knížka má dost ohlasů, hodně kladných, občas se najde nějaký záporný. Ona má nádhernou obálku, já teda doufám, že se tomu zneleskne, jo? To opravdu nevím, jak to bude vypadat. Příběh podle anotace. Lidie žije se svým milujícím manželem a synem v docela velkém domě, mají hodně peněz a řekla bych, že si žijí jako hodně dobře. Ale Lidii to nestačí a prostě chce víc a požádá manžela, aby to pro ní zařídil. Tato akce se nepovede a skončí smrtí a tím se všechno úplně zkomplikuje. Bohužel Lidie je zvláštní člověk a jí vůbec nic nezastaví, takže musí být prostě po jejím, ať to stojí cokoliv. Když jsem knižku dočetla, tak první můj dojem v hlavě byl, to teda bylo psycho. Konec je naprosto nečekaný a šokující. Nevěřila bych, že takto to dopadne.
Takže za konec určitě hvězdička nahoru. Jenomže jinak celkově ta knížka je napsaná velice jednoduše a pro mě příliš jednoduše. Takže ona se sice čte rychle a dobře, ona má velké písmena a hodně velké odrážky. A tak, jak je napsaná těmi velkými písmenami a velkými odrážkami, tak stejně je jednoduše napsaná. Takže to mě na ní trochu vadilo, já mám radši trochu složitější knížky. A další věc, která mě vadila, mně v této knížce nebyly ty postavy sympatické. Lidie teda ta byla naprosto nesympatická a ostatní postavy nic moc. Po přečtení té knížky ve mně zůstal takový nepříjemný dojem, takové nepříjemné pocity a taky bych řekla, že ten motiv Lidie, to, o čem tam je to hlavní, že byl docela dost nevěrohodný. Takže za mě jako určitě se čte knížka dobře, za ten konec, teda za ten to možná stojí si přečíst, ale jako má hodně dobré ohlasy, takže předpokládám, že lidi, kteří mají rádi takové jednodušší čtení, takže ty nadchne. No. Takže knížka v úkrytu za mě naprostý průměr, hodně v tom, tam vidím těch negativních věcí v knížce. No. Trochu mě zklamala. Další knížku, tady mám knížku Výkupné pro krále. Je to čtvrtý díl ze série. A je to vlastně série, která je z Irska. A začínala knížkou Bílé kosti. Tato knížka není tak drastická, jak byly ty tři díly předtím. Začíná tím, že na svatební hostině se rozkrajuje dort a v dortu je zapečená hlava místního podnikatele. Potom se ztratí další podnikatel a za tyto podnikatele, pak se jich ztratí víc těch podnikatelů, vyžaduje někdo výkupné. A ti, kteří vyžadují výkupné, si říkají velekrálové. Jo, je to gang velekrálů. Proto Výkupné pro krále. A řekla bych, že tato knížka je hodně promyšlená. Je tu hodně dobře popsané Irsko, zkorumpovaná policie, je to hodně věrohodné. Kate, komisařka, se mi líbí, je hodně sympatická, má to hodně těžké u policie, protože oni tam ženy příliš nepřijímají a ve svém osobním životě to má taky hodně komplikované. Já jsem tady tyto knížky četla s hodně velkým odstupem od sebe, proto já jimi nejsem přesycená, takže knížka se mi líbila moc a skončila ovšem takovou větou, že by člověk nejradši hned sáhl po dalším dílu. Takže uvidíme, jestli se mi povede sehnat v naší knihovně další díl a určitě si ráda přečtu. Poslední knížku, tady mám knížku Děvčátko, knížka je velice pěkná. Hlavní hrdinka Kamrin žije sama, osamocená, po dětech netouží, se svým životem je spokojená a věnuje se kariéře. Ona se měla vdávat před několika lety, měla snoubence, ale náhodně zjistila, že její nejlepší kamarádka se s jejím snoubencem vyspala. Kamarádka má asi tříletou holčičku a Kamrin pochopí, že tuto holčičku zřejmě počala s jejím snoubencem, protože vidí tam nějakou podobu a Adel děvčátko vychovává sama. Kamrin samozřejmě toto hodně zamrzí a je konec přátelství a Kamrin se zapřísáhá, že nechce vidět Adel, ani její dceru, ani svého soubence až do konce života. Potom přijde dopis po nějakých letech a Kamrin dostane dopis a
zjistí, že Adele umírá a o její holčičku se nemá kdo postarat. Už toho víc říkat nebudu, z toho stejně si už domyslíte, o čem dál knížka je. Musím říct, že knížka je oddechovka, velice krásně se čte, špatně se od ní odchází. Já jsem opravdu dobře se mě četla, ale musím upozornit, že knížka je typický klišé. Je to jasné, o té knížce budete mít hned představu, jak bude pokračovat, jak, kam se bude směřovat a jak skončí. Přesto se čte úplně úžasně a je to fakt příjemná oddechovka, není to taková nějaká otravné klišé. Je to klišé, opravdu jo, to si, ale já myslím, že většině lidí sedne. Mně teda taky sedla, přestože já tyto knížky až tak moc nečtu úplně, ale opravdu po těch všelijakých detektivkách a thrillerech, co jsem měla předtím, tak to bylo velice milé a odpočinkové čtení. Klidně můžu doporučit každému. Myslím, že nudit se u knížky nebudete. Je milá. Takže tímto já bych skončila s tím, co jsem četla. Já vám moc děkuji za pozornost a já bych chtěla jenom tak říct na závěr, že já jsem zdravotní sestra. Nikdy jsem neprošla žádnou průpravou k tomu, jak natáčet, jak mluvit, co říkat, jak se chovat, jak se tvářit a jak udělat video, aby bylo správně, jo? Nebo nějak. Nevím, jestli tady ty YouTube videa dělá většina lidí správně, nebo jako amatérsky. Já jsem naprostý úplný amatér, ničím nepolíbená, ničím neproškolená a proto dívejte se na mě vy, které vás to baví, zajímá a nevadí vám, že občas udělám nějakou chybu, špatnou výslovnost, blbě se tvářím, nebo já nevím přesně, co se komu na mojich videích nelíbí. A ti, kterým se to zdá, jakože hned od prvních slov poznají, že to video nebude stát za nic, tak se nedívejte. Já zase o tu sledovanost až za takovou cenu nestojím. Kritika, která není konstruktivní, mi nic nepřinese. Pokud mi někdo napíše, abych udělala tamto nebo ono, že jsem byla třeba špatně slyšet, nebo že třeba jsem někde nějakou chybu udělala v pořádku, to něco člověku přinese, ale pokud někdo napíše jenom, že to video nestojí za nic, tak já nechápu, co si z toho mám vzít. To si můžete pomyslet a prostě už se na mě nikdy nedívat. Jo, s tím, jo, já vím, jakože určitě každý má ten youtuber ty kritiky, ale já už mám taky svůj věk a mě to docela mrzí, já se nad tím tak úplně povznést nedokážu. A ty videa jako zase nejsou úplně jednoduchá natočit, já těch knížek mám přečtených ještě hodně, takže to natáčím často, věnuju tomu svůj čas. A dělám to pro vás, ale pro ty opravdu, komu se video líbí. Takže se omlouvám, že jsem si tady vylila trošičku srdíčko, ale taková opravdu kritika, která k ničemu nevede, nedává mě podnět tomu, co zlepšit, nekonstruktivní kritika opravdu jenom mrzí. Vím, že někdo to dělá jenom ze sportu, já vím, ale prostě já jsem natáčet nikdy nechtěla a když jsem začala a mám nějaké odběratele, kterým se videa má líbí, tak jsem samozřejmě za to velice ráda. Moc vám děkuji a opravdu to dělám pro vás. Jo? Já sama bych si jenom četla, napsala bych si nějakou, jak se mě knížka líbila nebo nelíbila na databázi knih nebo na Facebook a to by mě stačilo. Takže pokud se líbí má videa těm, kterým se líbí, tak pro ty to dělám. A komu se nelíbí, buď mě napište konstruktivní kritiku, nebo si jenom myslete své. Jo, za to bych teda opravdu byla moc ráda. No. Takže já se omlouvám, ale nějak jsem si to asi dneska něco takového špatného přečetla, takže to ve mně zůstalo, tak jsem to tady prostě řekla. No. Takže tím bych skončila, omlouvám se ještě jednou
a přeji vám opět krásné letní dny, pěkné knížky, které se vám dostanou do ruky, co vám líbí. Pokud mi nějakou můžete doporučit, tak teď, když jsem začala chodit do knihovny, tak pokud ji tam budou mít, můžu si ji půjčit a přečíst. Zatím se mějte moc krásně a naschledanou.